Veľké dedičstvo prináša aj veľkú zodpovednosť. Dneska máme docela šrumec, musíme si rozdeliť práci. A celú rodinu. Myslím, že by bylo dobrý zeptat se Konvičkový, za kolik by byla ochotná statek koupit. Dokáže poriadne rozhádať. Kdo ví, jaký dluhy ešte vylezol. Táta nedělal dluhy. Pretože nie vždy hrajú hlavnú rolu peniaze. Škoda. Utrať škoda. Mohol sem vás políbiť, Ruženko. Nový český seriál s Evou Burešovou. Statek se prodávat nebude. Hlavně jsme tady doma. A domov se co? Domov se neprodává. Slnečná. V útorok o 20:35 na Jojke.